Zdar lidi, zdraví vás Bongo. Kopal jsem tady schody a narazil jsem na tuhle jaskyni, takže ji tady prozkoumáme. Hraju na Peaceful, jo. Hraju na Peaceful, protože jednou se mně stalo, že jsem měl diamanty, tak jako jdu, šťastný, že mám diamanty. Spadne za mě creeper a vybuchne a shodí mě do lávy. Takže to je důvod, proč hraju na Peaceful. Tak, půjdu nahoru, abych se nestratil. Tak. No a jsem tu jenom na skok, takže asi jak mě rupne krumpáč, tak už to vypnu, protože zde jsem fakt jenom na skok. Tak jsem si řekl, že natočím díl, aspoň, když už jsem tu. Takže no, rupl mě krumpáč, takže já se vrátím a ukážu vám i ten svůj dům, jak jsem si ho teda postavil. Tady po té vodě půjdu, no, tu vodu bych mohla zadělat, kde je, akorát tady zavazí. Tak. No a tak a sem ježa. Tak. Teďka kudy? Tudy. Dobrý, si pamatuju. Jo, tady mám schody. Takže to je dobrý. Tam už mít dům. Někdy to samozřejmě doprohledám, až budu mít víc času. Teď jsem tu teda na skok, ukážu vám teda rovnou ten můj dům. Takhle vypadá zepředu. Tak. A takhle z boku, mám to tady tak, takhle. Tak. Takže to by bylo. Já dám přepalovat železo a na závěr tohoto dílu si vyrobím železný pickaxe. Takže čau a těším se na vás v dalším dílu Minecraftu. Ahoj!